Ahoj děti. Všechny vás zdravím a dneska vám chci ukázat své dva zvířecí kamarády. Jak pak se jmenuje tady to zvířátko? Tady ty dvě zvířátka, které tady mám. No, správně, jsou tu želvičky. A jedna moje želvička, teda ono to nejsou moje želvičky, to jsou želvičky mojich synů, ale jedna se jmenuje Fidorka, to je holčička, a tady ten se jmenuje Piškot. Jestli pak víte, čím se taková želvička živí? Papá želvička maso? Ne. Želvička je bíložravec. A papá třeba takovýto salátek. A protože já těm svým želvičkám chci udělat radost dneska, tak jsem si připravila písničku, která je přímo o jedné takové želvičce. Pošťák, ten je lidi někdy ve stresu, to když dopis nemá správnou adresu, když má donést psaní a neví komu, pisatel má přání želvě do domu. Želva, želva nosí svůj dům sebou, adresu má na hřbetě. Pošťáci hledat nedovedou, je na celičké planetě. Želvě domů napsali na obálku, k tomu razítko a do rohu známku, že jí pošťák najde, není pochyby. Úředně je dopis zcela bez chyby. Želva, želva nosí svůj dům sebou, adresu má na hřbetě. Pošťáci hledat nedovedou, je na celičké planetě. Jednou pošťák na poštovní stanici popad prašnu a pošťáckou čepici, zvolal: světe div se, mám to jo-ho-ho. A šel, milé děti, rovnou do zoo. Želva, želva nosí svůj dům sebou, adresu má na hřbetě. Pošťáci hledat nedovedou, je na celičké planetě. Je na celičké planetě. Tak, želvičky, líbila se vám moje písnička? Co, Fidorko? Ty tady tak koukáš. Ukaž se ještě dětem, ty jsi tady otočila zadečkem. A co Piškotek? Piškotek se lekl. Želvička, když se lekne, tak se trošičku schová. Podívejte se. Ale ještě si je dobře prohlídněte. Taková želvička taky přes zimu spí. Ona tak trošku zimuje a potom na jaře, jako už je teď, se hezky probudí, je vyspinkaná, svěží a čerstvá, jako tady ty moje dvě želvičky. Tak doufám, že se vám Piškotek a Fidorka líbí. A že zase brzy se uvidíme. Tak se mějte krásně.
a ahoj.